Jmenuji se Irena Kovaliková, jsem zakladatelka a hlavní mentorka ESA Academy, Safe Energy Activation Academy. Dneska pokračujeme dále v rozhovoru na téma, jak to bylo v podstatě se školit pod mým vedením. Dneska mám tady 4 krásné dámy, které vlastně teď už nejsou budoucí, už to existující facilitátorky s certifikátem a jsou tady, aby vlastně pomáhly i vám ve vaší životní cestě. Každá má svoji nádhernou unikátní energii, získala plnou hrználostí. A i vy si najdete svoje facilitátory ve vašem městě, protože už jsou blíž k vám. A dneska budeme hlavně se mluvit na téma o tom, jaké vůbec bylo školení, co vám dalo. Zeptám se vás i na otázky, proč vůbec jste šli ke mně. Jaký to pro vás bylo, co vlastně byl takový ten zlomový okamžik proběhu školení, co bylo to i nejtěžší, jak jste i vnímali tu teorii, který se vám dala a tak dále a tak dále. Ale první, co se zeptám vůbec, protože dneska vlastně máme 6. den, co jsme spolu, včera nám oficiálně skončilo školení. Jak se cítíme dneska po ránu? To je na mě? Ano. Já se cítím unaveně, ale šťastně. Jsem velice šťastná, protože ten týden byl naprosto neuvěřitelný a myslím si, že na to hodně dlouho nezapomenu. Ale taky, co se děje po tom školení, tak jednak mezi náma, jako mezi všema účastnicima, si myslím, že panuje hrozně hezká energie. Mhm. Ale cítíš se krásně. Ale cítím se jako sama, dobře. za sebe se cítím dobře. To je důležité. Jo, strachy jsou přirozené, protože samozřejmě strach nás brání proto, abychom vůbec jako byli naplněni, aby jsme rostli nahoru, protože strach není úplně náš nejlepší kamarád, co se budeme povídat, jo. Čím více strachu máme, tím více stojíme na zemi a ten život je stejný, bojíme se jít za tím svým potenciálem. A to je jenom čas procesu. Děkuju. Lacinka, co ty, jak se cítíš dneska ráno? Já se dneska cítím, já jsem teda unavená, protože my jsme až do půlnoci krafali a měli jsme záchvaty smíchu a tak. Takže já se dneska cítím jakože krásně. Je mi dobře, jsem taková jakože uvolněná. A prožila jsem si víceméně všechny emoce tady za ten týden, co se týče, byl tam vztek, strach, pláč, úplně všechno. A jak to všechno ze mě šlo ven, tak jsem se úplně, cítím v sobě, že jsem se uvolnila a to, co jsem potřebovala, to jsem vlastně tady úplně jakože načerpala, takže já jsem šťastná. Krásný. Co vydáme tady po mé levé straně, jak vám je? Tak já jsem se dneska, mi přišlo jako kdyby poprvé odprostila od té hlavy. Já jsem ráno se probudila, přišlo mi, že jsem měla absolutně bezesnou noc. Vůbec mi v té hlavě nic nejelo, úplně čistá hlava. Takže to byla taková moje snad první zkušenost, protože jinak mě ta hlava jede pořád. Takže já jsem se cítila odpočatě, přestože jsme moc toho nenaspali, tak já jsem se cítila odpočatě, úplně taková volná, klidná, hrozná úleva. To jsem cítila já. A jinak v průběhu toho školení, tak to se nedá ani popsat. To opravdu všechny emoce se ve mně vystřídaly. A cítím se jak pták, volná. Krásný. Co ty, Petilko? Tak já jsem hlavně teď momentálně nervózní tady z To toho vidíme. mluvení. Buď v pohodě, já taky. Já jsem tady vůbec nechtěla vejít. Tady. A tohle to já právě dělám v ESA Akademii všichni, co se tady já vždycky táhám z té jejich komfortní zóny. Hodně? Jako, ano, hodně. To je vlastně ten jediný důvod, proč já jsem jako svolila, že tady budu, protože vím, že zatím je ten růst, jo, ale jinak je to samozřejmě strašný stres. Já bych si sama povykládala hodiny tady na tyhle témata, ale jakmile na mě míří nějaký kamery, světla a foťáky, tak já jdu prostě tak jako do stažení a pak to jako úplně neteče ty slova tak, jak bych si představovala. Ale jinak samozřejmě v průběhu školení a teďka strašné naplnění, strašné nadšení. Já jsem už na jednom podobném kurzu byla a já úplně vím, jak se ty ženy
propojí ty energie, jaký přátelství a krásný ženy jsem potkala, to je úplně úžasný a to se vůbec nebavíme o těch vědomostech, o tom, co se tam jakoby dělo na té profesionální úrovni, tak to je úplně někde jinde. Peťolko, ty jsi vlastně už existující facilitátorka, ty nejsi úplně nováček v té branži. Jak jsi sama říkala, ty už máš za sebou kurz, ty už si i vedla lidi, ty už se s nima pracovala, ale i tak se přišla vlastně ke mně na akademii. Co bylo vlastně tím jako výběrem? Co tě bylo takový ten okamžik, že jsi cítila, že já tě budu moci předat navíc? Protože něco podobného už máš za sebou. Mm-hmm. Tam je těch věcí hodně, tak zkusíme aspoň pár. Jednak v létě jsem četla knížku, která mě tak jako ve mně zasela takový semínko, že bych chtěla nějaký další vedení. Byla to knížka Životopis jogína a on tam potkává během toho svého života ty mistry a oni mu jako pomáhají v té duchovní cestě. A rozšiřují to vědomí a v podstatě já jsem si říkala, že tohle vlastně chci taky. Další vědomosti, další růst. A v tom okamžiku jsem potom zapla Instagram a viděla jsem, že máš kurz. A nemyslím si, že v Čechách, na Slovensku a kdo ví, kde jinde je někdo povolanější. My jsme se dlouho neviděli, myslím roky už jsem u tebe nebyla, ale cítila jsem, že ta tvoje síla je obrovská a že máš toho, co předat úplně strašně moc. Že máš praxi s těma klientama a za tímhle jsem šla, protože tam to bylo jasný, mě to úplně zavolalo. Děkuji. My jsme vlastně i na tom kursu, já předám hodně teorii, předchozí holčiny, s kterými jsem natáčeli, tak měli jenom připomínku, že diktuji moc rychle. To je pravda. Že na té jsem volně zrychlené energii jedu. Jestli to nestíhá. Tak ne na počítači bychom stíhali. Ale dobrý, pak si to všechno sedlo a já myslím, že jsme dobře připravení. Určitě. Ale ty teorie vím, že je hodně, protože tady my pracujeme, nestačí jenom být kanálem v té branži, je potřeba rozumět další věcem, jak vůbec ten energetický svět funguje, protože on je hodně kompletní, je to mega obrovský celek. A my nepracujeme jenom s jednou životní energií, ono toho je daleko více. Jak jsem vnímala teorii na mým kurzu, co ti dalo? Jsem si úplně vyplo, přemýšlím nad tou teorií, protože já jsem se zasekla fakt na té praxi, na tom vedení ty energie. To bylo něco pro mě tak jako obrovský zlato. To, co ty znám tam předala, něco, co jako se nikde nevyčte. Takže tohle celý převálcovalo celou tu teorii. To je vlastně to know-how, který jsem sbírala proběhu 4 let. Mm-hmm. Já mám výhodu v tom, že já jsem šprt od přírody. Já prostě, když něco dělám, já to potřebuji chápat úplně do hloubky. Mně absolutně nestačí, že se mě vytvoří energetický kanál, protože po prvním sezení, když já jsem osobně vedla klienty, já si to pamatuju, jako dnes jsem zavolala své kamarádce, s kterou v podstatě jsme se seznámili na školní. Říkám, hele, ale to určitě bude fungovat. Tohle, co nám říkali, to nemůže tahle být. Tam je úplně jiné věci. Říkám, hele, jako mě to nezdá, jo. A od toho okamžiku jsme prostě šli do hloubky. A já jsem zhruba 3 roky mlčela na sociálních sítích, protože já jsem sbírala ty znalosti. Já jsem se potřebovala ujistit sama pro sebe, že fakt té práce rozumím. A já to mám teda podobně, já teda taky potřebuju těch informací víc, a co se tady tohoto týče, tak oni všichni předají prostě a takhle to prostě je. A funguje to a tečka. A to je jako pro mě strašně málo. Ano. Takže... Problém dneska většiny energetických škol, že vytvoří velmi silného energetického jedince, to znamená otevřu něm ten krásný kanál, tu sílu to školy mají, člověk na to připraví, ale pak je takový moto důvěřu té energii, žádná teorie, žádná praxe, nic. Pro mě osobně to je málo. Takže i to byl důvod, proč já jsem se vůbec rozhodla pro SEA Akademii vytvořit, aby lidem se to know-how předala, protože mám vlastně know-how, jak ta energie funguje, jak je správně mám vést a vůbec vysvětlit to,
jak ke každému klientu máme přistupovat, protože ne každý klient je stejný. Jo? Jsou různé klasifikace klientů, jak s tím máme pracovat. A to vlastně je, takže moje škola není pro ty lidi, kteří v branži jsou úplně nováčci. Naopak, to jsou právě i profesionále jako už ty, protože ty už se pracuješ s klientama. Prostě to je vlastně jakoby jdeme o krouček dál. Vlastně, tak jsem to Jo, cítila. přidávám hloubku, Mhm. jo, protože kanál už se byla, když se přišla ke mně. To už jenom bylo takový benefit rozšíření navíc. To tam Jo, přesně, benefit to jsem cítila. plus. Mhm. Ale vedení práce u klienta, aby právě ta energie se otevírá, ta životní síla energeticky, přirozeně a ekologicky, je to právě to, jak v čem za mě aspoň ta síla té akademie je a tohle jsem vám se snažila předat. Jak vy vnímáte hloubku té teorie? Jak to na vás působilo? Já si myslím, že tam toho bylo strašně moc, že jsem chvílema i byla taková jakože ztracená, že těch informací najednou člověk jak v tom jakoby nikdy nepracoval vyloženě, ale jenom ho to tam táhlo. Mě to víceméně táhlo už nějaký rok a půl, ty energie, ale nikdy jsem úplně se o to tak nezajímala až tak do hloubky. Takže tady bylo hrozně moc informací, který jsem ještě doteď nestřebala, musím se ještě podívat, co jsem si tam všechno zapsala, protože já jsem vždycky něco začala psát. A teď jsem jenom koukala a teď jsem zase zapomněla, co mám zase dopsat. Protože já nestíhám vůbec jakože psát a do toho ještě poslouchat, jo. Takže já jsem byla, jo, to si musím zapsat. A už jsem začala zapisovat. A já říkám, do prčic, a jak byla ta věta dál? Takže tam, jo, bylo tam hrozně moc informací. Já teď budím přemýšlet, vás poslouchám, jestli já dokážu zpomalit na příštím kurzu, jo, protože je to tak přirozený, prostě se mě natolik jako prostě ty slova sami tečou, prostě jdou, že já vlastně jako, pro mě je to těžké zpomalit, protože oni mi to posílají informace, já jenom předávám, jo. Takže jako fakt hromada informací. A myslím si, že hodně cenných informací, že úplně v sobě cítím, já jsem to i ráno říkala, že se cítím i na to, já jsem byla taková jako nejistá, jestli to dělat, nedělat, jako jestli to budu dělat správně. A cítím se na to jít do toho a cítím v sobě, že mám dost informací, dost všeho, jak to pole držet a všechno tak, abych to dělala opravdu správně, takže za mě ta teorie je úplně jako bomba, celý školení úplně jakože skvělý a já jsem připravená. Děkujeme. Mně se na tobě neuvěřitelně líbilo to, že ty máš přesně ty zkušenosti komplexní a dávala si nám to takhle všechno jak na zlatém podnosu, čehož si nesmírně vážím, ale i přesto máš takovou tu pokoru a řekla si sama o sobě, nejsem vševědoucí, dělejte to i intuitivně, jak vy jako to cítíte a to mě úplně zahřálo jako u srdce, že každý jsme vlastně originál a každý máme nějaký to cítění a nacítění se na toho klienta a přesně jak je každý ten klient jiný, tak i my se na něho tím, že se na něj napojíme energeticky, tak my to v ten moment prostě taky ucítíme a to se mně strašně líbilo tohle. Víš, že máš přesně tu pokoru, to, co jsi i říkala nám, že to ego, ať nenechat jako někam se vyšvihnout, ale být pořád pokorný. To se mi moc líbilo. Děkuju. Co ty, Zuzanka, jaké to bylo pro tebe? Tak pro mě, já jsem byla třeba spokojená s tvojí rychlostí, protože já jsem aktivní, já jsem student psychologie, ano. A u nás na přednáškách profesoři jsou často strašně pomalí, takže člověk si něco zapíše, pak 2 minuty čeká, než přijde jako další jako informace, kterou si můžu zapsat. Já jsem s tvojí rychlostí byla naprosto spokojená. A líbilo se mi, protože já se, jakoby, co se týče energií a takových věcí, já se v tom vzdělávám už relativně dlouho. A měla jsem spoustu informací jako samostatně a mně se líbilo, jak ty jsi mi to všechno krásně propojila. A vlastně včera, ještě když končil kurz, tak jsem za tebou přišla kvůli jedné informaci, ty jsi mi ji řekla a všechno to tak jako zaklaplo. Jako by se uzavřel kruh a mám pocit, že to je všechno tak jako různě propojený všema různýma směrama a začínám tomu rozumět. Takže se vůbec nebojím, že bych v té práci najednou začala panikařit. Já nemám dostatek informací, protože ať ti vyvstala jakákoliv situace, tak jsem najednou vždycky nějak
nevěděla, ale spíš cítila, jak bych jako reagovala, nebo co bych dělala já v té situaci, když se třeba něco stalo při aktivacích, někdo měl nějakou reakci, tak jsem si říkala, no já bych reagovala takhle. A najednou jsem si říkala, aha, já to vím. Děkuju, Irenko. Takže za mě tak. Krásný, moc děkuji. Co pro vás, holky, bylo nejcennější v té praktické části vaše praxe? Protože samozřejmě nebyla to jenom teorie v našem kurzu. My už jsme začali praktikovat na druhý den školní. Já jsem vás vyloženě hodila hned do té vody. Ze začátku byl děs v očích. Protože praktikovat se je to prostě že nejlepší forma učení. Praxe dělá mistry. Ale co bylo v té praxi pro vás to nejcennější? Tak já, když jsem jakoby si říkala, tyjo, zvládnu to vůbec, tu praxi, ale ty jsi nám to tak jakože hezky ukázala, předvedla a já už jsem potom jakoby víceméně člověk už cítí, jako co má prostě jakože dělat. A ten první den to si byla teda hodně jakože taková jako nejistá, ale ten druhý den úplně jako když už jsem prostě věděla, co mám dělat a vyloženě jsem si to fakt jako užívala, že já jsem si tam prostě úplně tančila a úplně jsem to tam posílala, tu energii. Takže já jsem byla víceméně jako doma, no, takže úplně jako, já jsem nadšená. Krásný. Zuzanka, co ty? Co ta praxe u tebe? Pro mě bylo asi nejcennější pracovat s různýma lidma, protože každá jsme jiný typ člověka a tím, jak jsem měla to spektrum těch lidí, tak jsem měla prostor vyzkoušet si různý typy lidí, různý typy aktivací a přišlo mi, že tohle mi dalo asi nejvíc, protože člověk pak si najde ten způsob, jak se na toho člověka, kterého aktivuje, nacítit a vést ho přesně správně tou jeho cestou. Nedělat jednu univerzální metodu, ale prostě vnímat toho klienta, vnímat jeho energii, vnímat to, co on potřebuje a zároveň si cením toho, že jsi nám dala ten prostor, protože si myslím, že kdybys chodila a tohle děláš špatně, tohle musíš takhle, tohle musíš takhle, tak my nebudeme mít šanci objevovat. Ale ty jsi nám tu šanci dala a já jsem najednou zjistila, jaký to má potenciál. Úplně jsem měla pocit, jako bych rozkvetla. Takže děkuji. No ale vy jste rozkvetli. Ty jsi to tak hezky podala. Jdem dom. Jak si říká, jsem to podala jako loser. Vůbec. To tak hezky. Co holky vás, vy jste praktikovali? Jaký to bylo pro vás vlastně vnímat vůbec jako tu práci? Jaký v tom je vlastně obrovská síla, že jo? Mít člověka, který lehne se na tu podložku, zavře očíčka a naprosto vám to dá důvěru, protože o tom to je. Já teda sama za sebe jsem z toho byla obrovsky nervózní, protože jsem cítila ta intuice, jak mě k tomu volá a pořád je to na jednu stranu, to bylo takový vlastně neuchopitelný a říkala jsem si, Ježišmarja, jak já se jako tohle naučím, teď Jirenka to dělá tolik let, to se přeci nemůžu naučit a byla jsem z toho hodně v rozpacích a nervózní. A mně se líbilo, že ty si to z nás i vycítila hned vlastně druhý den, že sakra ty holky potřebují jako cítit, že to umí taky, že to dokážou. A my jsme do toho hned prostě v to úterý vpluli, druhý den školení. A nám se všem tak ulevilo. Ale tak, to bylo jak kdyby z nás všech spadl takovej velký balván. Jo, a teď jsme se tam začali usmívat, jo, všichni. A už jsme najednou jeli na takový stejný vlně. A bylo to úplně, jak kdyby jsme se prostě propojili. Ještě jak jsme si to přesně, jak říkala Zuzanka, zkoušeli jedna na té druhé. To bylo fascinující. A ta praxe je za mě nesmírně důležitá, protože jestliže chceme být skutečně výbornými facilitátory a dělat to s tou láskou, pokorou, a tak jako ta je neuvěřitelně důležitá. A ty si nám z toho předala úplně maximum ze sebe. Za což ti děkujeme. Děkuji. Peťulko, tebe bude maličko jiná otázka, protože ty jsi facilitátorka. Už s nějakýma x měsícema praxe, jo, prostě ty absolutně už se nebyla nováček, ale i stejně, samozřejmě každá praxe, že nám něco předává. Jaké bylo vlastně mít tohle praxi pod mým vedením, i když vlastně si už s energiema pracovala. Ježiš, to se mi těžko vloží do slov. Byli jsme hodiny a hodiny v těch aktivacích, což je úplně jako ta praxe
to nás úplně vystřelí někam jinam. Já jsem vděčná za každý vedení té ruky, za každý, když jsi přišla a ukázala jsi mi, jak to ještě posunout dál. To se těžko jako popisuje, kdy víc třeba někde přitlačit, kam to ještě dovést tu energii, že já jsem věděla, že samozřejmě přeze mě proudí, ale tyhle věci, které ty jsi mi tady ukázala, tak to je přesně to zlato, to je něco takhle jako ničím nevyvážím. Pro mě tohle je úplně jako strop a bylo to neskutečně, jenom vedle tebe ležet na té podložce, když jsi na mě ukazovala holkám nějaké věci, tak mě to úplně vystřelovalo vědomí, já úplně poslouchej. A úplně jsem cítila, že to je vlastně přesně to, proč jsem tam šla, proč mě to zavolalo. Můžu do toho. A ještě právě tím, že ty jsi facilitátorka, tak pro tebe ta zkušenost, vyzkoušet si to na té Irance. To bylo úplně neskutečný. No to ano, to byl strop, ale i pro nás, víš, jako, to byl takový zážitek. Já jenom tady ucházečům ještě k tomu, poslouchačům ještě vlastně jako vysvětlím, protože oni nevědí, co se dělo. Samozřejmě moje role jako mentorky je, že na vlastně kůži potřebuji si vyzkoušet sílu svých lidí, ano. Takže samozřejmě hned, myslím si, že to bylo hned na druhý den. Já říkám, Peťulko, budeš mě aktivovat. Cože? Já, jo. Ne, jo. Měla jsem dost podobnou reakci. A úplně, cože ona chce ode mě? Ona chce ode mě aktivaci, co já budu dělat, co když se mi to nepovede. Člověk má strašnou jako úctu a pokoru k té tvojí energii a je to taková jako obrovská věc a mně se to prostě přišlo takový jako úsměvný na druhou stranu, že je to takový jako velký a na druhou stranu, že jo, a vlastně jako proč ne a jako velký růst takový zase ten člověk si tam řekne až jako jasně. Úžasný. Pro mě to byl takový zážitek, že jako já jsem z toho potom celou noc pomalu nespala. Já jenom jestli k tomu můžu doplnit, protože Jasně. Irenka říkala, že ona se už při aktivacích moc nehýbe. A teď já jsem mi začala aktivovat a ona se mi tam začala hýbat, začala se mi tam tancovat. Fakt úplně citlivě reagovala skoro na každý můj pohyb a já úplně, cože? Ona reaguje! Tak jsem z toho byla taková vyplesnutá, ale vlastně to bylo hrozně hezký. A cítila jsem se v tom hrozně pohodlně. Protože jsem měla najednou důvěru v tu energii a věděla jsem, že všechno dělám dobře. No já jsem zažila kolik aktivací s váma. Já nevím, 7, 8 asi, jak jsme se střídali, tak já jsem samozřejmě mentorka, já potřebuji vyzkoušet vaši sílu, abych já se taky ujistila, je to. A úplně po každé z vás, já jsem se probudila, říkala, ty krása, to je hustý. Jsem si viděla, že mám otevřené oči po dvou písničkách, protože musím vás kontrolovat, chci vás kontrolovat, jo. Říkám, já se vůbec nechci vstávat, já chci být ta aktivaci. Jako fantasticky. Jako zažitek samozřejmě pro mě úplně obrovský. Takže to je vlastně, víte, ono, já když jsem rozhodovala otevírat akademii nebo ne, mě to trvalo rok. Moje nejbližší kamarádka, která taky je facilitátorka z ciziny, ona mi 3 roky v kuse tvrdila, Iri, máš strašně moc znalosti, proč o tom nemluvíš, proč to nepředáváš? Říkám, já ještě se na to necítím. Kolik už těch certifikátů můžeš mít? Furt jenom někde se učíš. A říkám, no až, já se ještě na to necítím. Protože přesně jsem potřebovala jakoby tu pucle naše, ten obrázek, doskládat, abych prostě já byla v pozici, když vy se zeptáme, já se cítím komfortně, že ty znalosti mám, že vás klidu můžu odpovědět. A rok mi to trvalo se rozhodnout, ale když už jsem se rozhodla a pak jsem takhle vzadu stála a vy jste facilitovali úplně. A oni taky to vlastně taky bylo pro mě pohlazení pro moje duši. A říkám, jo, já jsem úplně na správném místě. Si víte, co myslíte? Úplně takový jako, jo, to je přesně moje cesta, to je ono. Víme. Bylo to moc krásný. A jaká byla vůbec atmosféra na školení? Protože vlastně my jsme byli skupinka cizích lidí. Jo? A není jednoduché, protože školení vždycky je mega transformační. Pompujeme energii, otevíráme, sondáváme strašných nánosů z toho fyzického těla. Prostě vždycky školení je transformační. Po školení nikdy nejsme stejný. Všechno se v životě mění po školení. A to ani jinak nejde. Prostě už ten kanál je jiný, až jsme vrátit do jiný.
a vy jste vlastně byli s sebou 5 dnů. Jsou to cizí holky, neznáte se. A já jsem na tom říkala první den, že po vás budu chtít, abyste byli sami sebou, abyste si dovolili sundat ty masky, ty naše ženské síly, kterou vlastně musíme nasazovat v tom normálním středečkovém světě, abyste se nebáli jít ven, abyste se nebáli pracovat, pustit to emoce. Jaké to bylo pro vás vlastně doopravdy jít do té své ženskosti, protože ono taky není jednoduché dneska ukázat, že jsme můžeme být i jemní, že cítíme, že vnímáme a že právě ta jemnost je naše síla, kterou jsme se v sobě uzavřeli. Jaké to bylo pro vás, holky? Já když jsem poprvé přišla do sálu, tak vlastně všechny holky už tam byly a to byl tak krásný pocit. Úplně, že já jsem měla takový žabičky a teď jsem všem rozdávala ty žabičky a s každým se seznamovala. Ahoj, já jsem Lucie, ahoj. A úplně už jsem z nich cítila takový to úplně jako jo, jsem tady úplně jakože správně a úplně každá má v sobě tu jedinečnost a je prostě jakože skvělá a jako nejdřív jako skupinka, ale ze skupinky se opravdu stala rodina, kde úplně jako víme, že až tady to skončí, takže my mezi sebou prostě jako budeme pořád fungovat, předávat si nějaký takový ty svoje věci a za mě úplně jako skvělý. Já jsem se cítila za těch 5 dnů opravdu sama sebou, že jsem nemusela vůbec jako na nic si víceméně hrát, nebo jako že když se mi chtělo plakat, tak jsem prostě plakala a byla jsem to opravdu já a cítila jsem se velice prostě dobře v tom svým. Takže za mě úplně jako taková rodinka, no. A jak vnímáš to svoje osobní transformace? Od dne nástupu na školení v podstatě ke dnešku. Ze mě spadnul takovej jakože velký balvan. Jsem zvědavá, až půjdu teďka do té reality, co tam se bude odehrávat. A myslím si, že se tam budou odehrávat úplně takové věci, že už začnu být opravdu sama sebou, že už se nebudu bát, už jenom to, že tady sedím, tak to už je pro mě jako velký výstup z komfortní zóny. Takže tak, no, jakože... Já už nevím, co mám, že to jsem úplně zasekla. Ne, Řekla jsi to krásně. úplně krásně. Ono je to vlastně, já to shodnu, vnímáš vlastně, že něco se bude dít venku a bude to velký. To je ono, ta změna prostě přichází. A cítím z tebe právě tu sílu a to, jo, já na to mám, já se zatím jdu. A to je fantasticky. Moc děkuji. Děkuji. Peťulko, co ty? Co u tebe? Cítím velkou jistotu. Ta ženskost tam byla, to jako si myslím, že už nějaký moje téma bylo, že tyhle masky už jsem se snažila odhazovat dřív. A člověk se tam mezi těma ženama cítil, že může pustit úplně cokoliv a přijde přijetí a přijde podpora. Takže ten kolektiv, jakoby rodina, nádherný, úplně. Nádherný. Jo, až mi bude líto, že se dneska rozjedeme do všech koutů republiky. Ale úplně jsem si jistá, že s holkama budeme v kontaktu. 100%. A co pro tebe je takový vlastně ta tvoje top dovednost, kterou sebou odnášíš po školení? Já se strašně těším, jak ty praktické věci jako uvedu do praxe a budu je zdokonalovat s těmi klienty, protože tam já fakt cítím, že to posune tu moji práci úplně někam jinam. A nejenom jak kdyby, že to bude jenom pro ty klienty benefit, je to pro mě, protože i vím, že to moje vědomí, to moje pole, všechno bude silnější, všechno to bude jistější, ta práce bude úplně jinde. Tím jsem si fakt jistá. Moc děkuji. Já děkuji. Moc děkuji. Co vydáme? Co ty, Zuzanko? Já, když jsem přišla nebo takhle, respektive den před školením, já jsem dostala obrovský strach, protože já jsem byla nejmladší a měla jsem pocit, že tam budu asi to největší ucho, co kdy bylo na nějakém takovém školení. A pak vlastně se stalo, že mi napsala jedna účastnice večer ještě a když jsme se pak sešli v pondělí ráno, tak jsem úplně říkala, páni, já jsem našla svoji spřízněnou duši, takže já jsem celý to školení prošla s Anetkou, tak nějak pospolu. A zároveň jsem cítila obrovskou podporu nejen od tebe, ale i od všech ostatních holek a přišlo mi, že mě všichni přijímáte, ať jsem jaká jsem, ať mi je kolik mi je let. Prostě, že to je ta moje rodina
a můžu se tam projevit, nemusím se bát něco říct. A úplně, zázrak, já jsem na sociální sítě dala svoji fotku, dala jsem tam svoje video. Já jsem do té doby měla strašný problém jako vylézt na veřejnost. A ještě druhá věc, myslím si, že to bylo v úterý, druhý den školení, ty si chtěla ukázat na nějaké v uvozovkách figuríně určité věci, co se těla týče při aktivaci a ptala se, kdo půjde a já najednou, tak já jdu. A já pak jsem si tam lehla a říkám, co ty jsi tady vlezla před všechny, všichni na tebe budou koukat a teď já ještě, jak jsem citlivá, já jsem reagovala snad na každý Irenky pohyb, protože ona má sakra sílu. Takže já prostě tam sebou cukala a to a říkala, a v hlavě mi jelo, není ti to jako blbý, neměla bys ležet. Takže já jsem zažila takový výstup taky z komfortní zóny úplně obrovský. To, že tady sedím, to, že tady mluvím, to jako bych asi před školením tak nějak nezvládla, nebo bych rozhodně byla ještě mnohem víc nervózní. Ale za B já jsem se nebála projevit, což je něco, co jsem prozatím měla jako hlavně doma. Že tam jsem měla tu jistotu, že můžu, ale v okolním světě jsem to necítila a teď najednou jakoby se mi ten kanál otevřel. Už se můžu projevit a už tam necítím ten strach, což je něco, co je pro mě podle mě hodně důležitý. Krásný, moc krásný. Kaťuš, co ty? No já nad tím tak přemýšlím a když to vezmu úplně od toho začátku, tak já si tam uvědomuji tolik zvláštních věcí, že třeba ještě než jsem vlastně sem jela, tak ty si vlastně vystavovala reelska budoucích facilitátorů. A mě zaujala Lucka. A já jsem doma takhle koukala na to její reelsko a já říkám, já tu holku znám. A šla jsem za manželem a říkám, hele, koukej, znáš jí, ona je od nás, že jo, ona je od nás z města. A on, já ji vůbec neznám a já ji znám. Pak přijdu a vlastně věděla jsem, že jsem ubytovaná s nějakou Luckou, jo. A teď to je ona a já říkám, tak jako co se to děje, jo? A vlastně nebyla jediná. Já jsem to napojení tam cítila se spoustou z nás. Jak kdybych je prostě už znala. To se nedá popsat, to se nedá vysvětlit. U jedné aktivace jsem tam vlastně i s jednou účastnicí brečela, jak kdyby jsme prostě byli rodina v minulosti. A to je prostě nepopsatelný. Takže já jsem si zase utvrdila to moje životní motto a heslo, že nic v životě není náhoda a že se všechno vždycky děje přesně tak, jak má. A měla jsem tam být a mělo mi tuhle obrovskou zkušenost dát. Děkuji. A kdybychom si shrnuli zkušenost vaší s ESA Akademii pod mým vedením jednou větou, jaká by to věta byla? Pod tvým vedením. Pro mě to byla víceméně, já jsem na to čekala celou... jedna věta. Já už jsem se nějak jako rozjela. To je dlouhá věta, nebo čárky. Já si myslím a cítím to, že já jsem si pro sebe vybrala to nejlepší, co jsem mohla. Protože já už jsem víceméně měla zálohu na jiný kurz, ale tam jsem to úplně necítila. A ty si nejdřív řekla, že asi ne, že tvoje cesta to není. Tak jsem si říkala, to je taková škoda prostě, že bych jakoby chtěla tebe, protože vím, že ty znalosti a dovednosti a všechno, že máš. Takže já jsem celou dobu chtěla tebe a ty si najednou přišla. Takže já jsem za to hrozně vděčná a vím, že jsem si vybrala to nejlepší, co jsem mohla. Děkuji. Já jsem přemýšlela na to jednou větou a řekla bych to asi tak, že kurz u tebe je o teorii a praxi propojený s láskou a pokorou. Protože mně přišlo, že od toho prvního dne a vlastně už od té doby, co jsme se my dvě spolu poprvé o tom kurzu bavili, že to bylo nenásilný, bylo to s pokorou, že ten kurz budu mít vůbec jako, protože já už jsem o nějakým takovým kurzu uvažovala díl, bavili jsme se spolu o CAP Academy a ty si říkala, že budeš mít svůj kurz. A bylo to vlastně tak nenásilný, že si řekla, že ho budeš mít. Byla v tom obrovská pokora, obrovská láska už k tomu procesu. A já jsem cítila, já chci, ale nebylo to, že bys mě do toho nutila. A zároveň, když jsme potom v průběhu toho procesu byli, tak pořád, jak jsi říkala, ty si do toho šla s obrovskou pokorou, s obrovskou něhou vůči nám
ale i jako s takovým respektem vůči té práci jako takové. A tím, že právě se nám propojila teorie s praxí, pro mě to bylo úplně maximum, co jsem mohla dostat, takže já jsem úplně vděčná. Nejenom za to, co jsi nám předala, ale i za celou tu skupinu těch lidí, protože já si myslím, že jsme se sešli jako rodina a to ve mně zůstane hodně dlouho. To byla dlouhá věc. Jsem si taky říkala teď. Takže holky, jednou větou to nebude. Já už zvládnu. Jednou Leda tam to je těžký, to je těžký. Jako pro mě to přišlo celý tohle jak blesk z čistého nebe teda, jo. To bylo úplně takovej fofr, že to se mi v životě nestalo, aby něco takhle přilítlo takhle rychle a já jsem řekla, jo, to prostě do toho potřebuji jít. A jedinej, koho já jsem tam prostě vnímala, si byla ty. Nikdo jiný. To bylo silný volání a já prostě Irena Kovalyuko, já říkám, no to prostě ikona. Ti koukala na všechny ty Holky, já teď budu mít úplně červený v obličej. Máš ladě. Já jsem to tam furt prostě koukala na to, říkala jsem, to je neuvěřitelný. Já jsem si totiž založila ten Instagramový profil v červnu, že jsem vlastně znovuzrozená duše a teď říkám, furt jsem nevěděla, jak to uchopit a pak jsem to úplně hodila za hlavu a najednou v září nebo kdy, bum, a teď mi to začalo zapadat a říkám, to je ono. Takže a jednou větou, no. To je těžký, no, ale čeho já si vážím a co jsem třeba neviděla, když jsem potom viděla tebe, tak jsem se začala zajímat i o to dál, koukala jsem na ostatní. Ale mě u tebe zarezonovalo dělat tu ochranu nejenom u těch klientů, ale i u sebe, protože my si musíme hlídat tu naši energii a i samozřejmě toho klienta. A to mnou úplně jako zarezonovalo, že to je to gro, s čím to musíme prostě dělat, tuhle práci, že to je nesmírně důležitý, ta ochrana. Ano. Bez toho doopravdy tahle práce nemá tu... Je to prostě podstatné, je to ten základ. Přesně tak. Je to přesně to, co hodně lidí nedělá, bohužel. A přesně jak říkáš, to jsem nikde u nikoho jiného neviděla, nezaznělo a tohle mnou úplně jako rezonovalo, že jo, musí to člověk, přesně, je v tom respekt, je v tom pokora a přesně právě z toho důvodu se ta ochrana musí dělat. A na obou stranách. Tak vlastně Jirenka to i často zmiňovala, jako chránit sebe a i ty ostatní. Ano. Což je úplně jako tady z té práce hodně důležitý. Tak. Já to zvládnu kratší, že jo? Za mě obrovská síla, jasný vedení a pak přichází ta trvalá transformace. Děkuji. A poslední otázka pro vás, protože dneska na nás se budou dívat i ty, kteří třeba taky chtějí vstoupit na stejnou cestou, uvažují o tom a určitě taky mohou mít své pochybnosti, zdali na to mají, jako všichni jsme ji měli, ano? Taky nejnosta nebyla mistrem, začínali jsme úplně stejně, všichni ty pochybnosti byly. A kdyby ty, co se dívají dneska na nás a sledují naši cestu, kdyby vybírali mezi mým kurzem a ostatníma, co byste jim doporučili, proč by měli jít, kdyby o tom uvažovali do SEA Academy, co jim to dá? Tak určitě k tobě, protože ty jim předáš úplně opravdu tu teorii, tak jak to opravdu funguje, že není z nás jenom ten kanál, ale jak správně to pole vlastně držet, aby vlastně všichni, obě dvě strany, byli spokojení a my jsme odvedli tu svoji práci opravdu čistě a správně a ne jen tak jako, že prostě no, tak tady někoho aktivujeme a tím to pro nás končí, ale opravdu držet to pole a být tam opravdu s tou pokorou a s tou láskou a opravdu to dělat tím srdcem. Takže... Mě teď úplně projela kůže, jak to taky řekla. Jsem to cítila. Úplně, no, jo. To je přesně ono. Takže tady to určitě, tady to tam vlastně jsem u tebe našla já.
a myslím, že většina z nás, nebo všechny z nás si myslím. Takže já si myslím, že prostě ty jim opravdu předáš ty cenné informace, které prostě ty lidi nevědí a nebudou jenom tím kanálem. Děkuju. Tak já bych řekla, že rozhodně je bonus ta teorie a taky ta ochrana sama sebe, protože co tak jsem koukala, tak spousta lidí toto neučí a myslím, nebo já jsem byla odmala vedená k tomu, že člověk si musí nastavovat hranice, protože jinak ho lidi sežerou, když to tak řeknu. A proto si myslím, že je velice důležité chránit nejenom sebe, ale pak i ty klienty a to je něco, co ty učíš a umíš to naučit. To je druhá věc, že ne každý, kdo učí, umí naučit ty svoje studenty. No a ty to umíš, ty jsi prostě rozený vůdce, takže rozhodně já bych doporučila tebe i z tohohle důvodu. Děkuju. Já bych se asi opakovala, nebo bych opakovala to, co řekla Lucka, protože to přesně takhle líp bych to neřekla. Ale co bych ještě doporučila vysloveně těm potenciálním zákazníkům, tak ať prostě nepřemýšlí. Ať tu hlavu takhle hodí a ať jdou za tou intuicí, to, co je přesně volá. A ne, ať nad tím vůbec neuvažujou. Když je to volá, tak to tak má být. Ať se řídí tím srdcem. Děkuju. A Potělku, tebe zadám maličku jinou otázku. Jsem přesně potřebovala jinou otázku. Jsi připravovala Takže já jsem už nevěděla, jak jsem připravená. Podobně. A když si na náš vlastně tohle nahrávku se dívá facilitátor, který cítí, že potřebuje o kousek vylepšit to svoje práci. Proč by facilitátor, který už je facilitátorem, by měl jít do SEA Akademie? Co by mu to mohlo dát navíc? Z tvého úhlu do pohledu už jako existující facilitátorky, která přišla za mnou. Tak oni během té práce samozřejmě vyvstává hromada otázek. Tak jak jsi to cítila a mluvila o té svojí kamarádce, že jste řešili nějaké věci, které vám do toho nehrály, tak je pravda, že když chodí ti klienti, tak začaly v hlavě vyskakovat nějaké otázky. A já jsem teda taky takovej ten šperd, já se taky ráda vzdělávám, taky ráda čtu, takže já jsem většinou hledala informace potom v knížkách a pak mě to k tobě vyloženě zavolalo. To bylo strašně jako takový něco, co jako člověk nepopře. Takže ty tvoje, já jsem věděla, že máš už hromadu velkou klientelu za sebou a ta praxe je taková, že mi to dá strašně moc. Teď jsi přišla ke mně za znalostma. Za tím know-how, tam na tou praxi. Pochopení té energie. Kde se to vede, jak se to vede, že to není jenom čistě jako předání ty energie, ale že to má někde i hlavu patu, že se to nějak s tím dá pracovat a že to není jenom čistě tady máš a děj se vůle boží, ale je to prostě, že jí můžeme pomoct tou emocí, že to má nějaký proces v tom těle. To jsou pro mě jako strašně důležité informace a strašně se těším, až je začnu předávat, ale až to začnu praktikovat. Moc vám děkuji, tak já vám děkuji, dámy, všem. Jenom ještě tady prosím vás, pro ty, co nás dneska poslouchají, no řekněte, odkud jste, z jakého města, kde po případě pak vás mohou najít, aby klienty za vámi taky mohli přijít. Tak já jsem od Lovosic, to je Ústecký kraj. Takže tam mě najdou. Lovosice, Litoměřice, víceméně pracuju v Litoměřicích a mám v plánu dělat jakože aktivace v Litoměřicích. Krásně, děkuji. Tak já jsem z Nového Boru, kdo by nevěděl, tak je to u Liberce. Kus od Liberce a vlastně plánuju asi s aktivacema začít tam a potom teda pendluju ještě mezi Novým Borem a Prahou, takže Praha, Liberec, Nový Bor tak nějak, takže Liberecký kraj a Praha, no, asi tak. Zatím jako plán. Zatím uvidíme. Ano. Uvidíme. Děkujeme. Já jsem z Hodonína z Jižní Moravy, takže kraj Slovenska a klidně Brno ještě. Krásně, děkujeme. Já Karlovarský kraj. Já když jsem chtěla na aktivaci, tak tam nikdo nebyl, takže... Teď už bude. Teď už bude. Tak teď už víte, kde naše krásné facilitátorky můžete najít, běžte k ním, protože to práce dělají správně. Dělají to velmi dobře a jsou obrovsky silným kanálem. Děkuji vám za dnešní čas, vám všem. Ať máte překrásný den. Děkuji. Děkujeme.